Ve spolupráci státního podniku Lesy České republiky a Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky vznikl projekt s názvem Dům přírody Slavkovského lesa, který byl slavnostně otevřen v pátek 14. června na Kladské. Ten dům přírody vznikal poměrně složitou cestou. V průběhu těch třech let jsme do toho investovali, respektive Lesy České republiky do stavebních úprav investovali 10 milionů. Destinace Kladská je velmi navštěvovaná. Tady projdou skutečně tisíce lidí a nejde jenom o to, aby se prošli po těch naučných stezkách kolem jezera, ale aby trošku měli možnost nahlídnout do tajů, co ta příroda okolní skrývá. Vždycky jsem Kladskou považoval za perlu, přírodní perlu našeho kraje. No a tím, že se tady otvírá tento dům přírody nebo přírodní dům, jak chcete, tak zase se to dostává o stupeň výš, přiláká to turisty, ale hlavně si myslím, že by to mělo sloužit k tomu, aby lidé si uvědomovali, že se příroda musí chránit. Původní myšlenka vytvořit infocentrum pro návštěvníky Slavkovského lesa vznikla zhruba před 6 lety a z ní se poté zrodil nápad Domu přírody. My jsme to hlavně dělali i pro malé návštěvníky, takže tady je jakýsi pohádkový les s vílou. Do konce roku bude připraven film v 3D Slavkovského lesa. O tom, že Dům přírody bude přínosem pro cestovní ruch a ochranu přírody, je přesvědčen nejenom starosta Mariánských Lázní Zdeněk Král. Potom, až ji uvidí v reálu, no, tak je nenapadne samozřejmě něco ničit a ví, že to je vzácné, že třeba to chránit. To je nový přístup, neuzavírat rezervace, neuzavírat to zákazy, ale otevřít to lidem. I v tom špatném počasí tady návštěvník má co vidět, co hledat a dokonce si tady může ty informace doplnit, anebo si je nalézt. Interiér domu nabízí širokou škálu informací s návazností na naučnou stezku a široké okolí. My jsme letos i nebo koncem loňského roku otevřeli další takový cílový bod Kyselé jezero směrem na Lazy, takže tady vlastně těch možností výletů hodinových i poledenních je mnoho. Součástí programu bylo i předání diplomů k zařazení mokřadu, pramenné vývěry a rašeliniště Slavkovského lesa na seznam mezinárodních mokřadů Ramsarské úmluvy. Mokřady právě ve Slavkovském lese jsou tím biotopem pro celou řadu vzácných a chráněných živočichů. Já velmi často chodím do přírody a i s fotoaparátem a můžu potvrdit, že skutečně to tady žije. Dům přírody Slavkovského lesa přiblíží návštěvníkům poutavou formou krásy zdejší přírody i historii celého regionu.